Znáte ty bitvy, kde vám nepří, kde dělá nepřítel takové chyby, že máte pocit, jako kdyby vám vlezl na opatu a vám stačí ho jen do té pe pece šoupnout? Pokud ano, tak tady to přesně není ta hra. Jo, tady to je vlastně úplný opak. Jo, jinak já jsem Gotvy a víte to je videa ze hry World of Tanks. Tentokrát je to video s Tier 8 těžkým britským tankem Karavanem. Není to žádný prémiák, je to normálně z technologického stromu a jsme v desítkové bitvě na Ghost Townu, nebo nevím, se to jmenuje město duchu, nebo jak jo, město duchu v češtině, překládá se to. A já tady tu mapu upřímně minimálně ve standardním režimu moc rád nemám. A já jsem si říkal původně, že hm, mohl bych je do města nebo něco, pak jsem si, pak jsem si říkal, ty jo, co já tam vlastně budu dělat, ještě jsou to desítky, už takhle to bývá těžký, i když to jsou třeba ty samý týry. Proti desítkám, tak tam neudělám totálně nic. A hlavně mě v tom městě vadí i, že je tam hodně křížové palby. V podstatě k všude, kam se pohnete, tak na vás odnikat můžou. A když jste někde tady, tak v podstatě na vás můžou tady odsuť, a tam, jak je tak tady, když jsou téčka, jak vás můžou trefovat. To samé jste tady, jak můžou tady oceň vás trefovat. Když kouknete nikde tady, tak vás trefou tady jo a, a tak dále, tak dále. Znáte. Jo, bych se opakoval Prostě vás můžou odeš skoro odešet trefovat, takže tam nic moc udělat nemůžete a nemůžete moc uh, nějak napadat do boku nebo tak. A přestřelovat se nějak ze předu s nějakýma desítkama, to jsem mi fakt nechtělo. Nemůžu o tom, že to moc nefunguje je to těžký. A jsem si řekl, no tak pojedu s metkama, zkusím nějak podpořit, tady bych mohl využít svý přednosti, což je skupen dělá, věž, poškodní za minutu, třeba ten někoho přepadnu, to by bylo fajn. Teďka tady vykoukou proč to, tak raději zacouvám. A teď už na mě vykoukuje, já mu tam jednu plácnu, dokonce tam byl Eber, který jsem neviděl, ale neproblo a protože to mě teďka snaží mě tady napráskat. Ale měl jsem tady docela velký štěstí, že nedoměřoval a ani jednou mě pořád netrefl, tak zacouvávám když jsem sem najížděl, tak jste si myslel, že jsem nejdřív potom uvažoval, že bych jel třeba tudy. A říkal jsem si právě, oni mají Eberko, a ten někdo přijede spotne mě a dostanu nařezáno, tak jsem raději jel bezpečnější cestou, která je delší a pomalejší přes ten kopec. Ale viděl jste, že jsem se sem dostal úplně v pohodě a teďka jsem tady byl připravený, nebo nebyl jsem úplně připravený, ale dokázal jsem tady trefit to Projeto a dokonce jsem ani neschytal. Což je fajn, ale zatím ani otartiny, a napalí po, po té panteře na rozdíl třeba od našeho objekta vlastně 277, což je desítka, takže teď ta to už má třetinu života, pantera, teda čtvrtinu, tak to není úplně dobrý. No a já si říkám teďka, že je třeba asi čekat. Teďka jsem objevený, jak jsem ji trochu zel, aby mě se třeba netrefilo to Eberko, jsem si říkal, předtím už na menu trefilo a neviděl jsem ho, tak bych to nechtěl opakovat, plus je tady hrozba ty artiny, tak to bych taky úplně nechtěl. A no to je vlastně teďka zrychlím, pak jsem říkal, tak tady to fakt není ten typ hry, kdyby mi nepřátelé lezli na opatu, a byl prostě jenom, si, jenom bych klikal na myš a střílel a měl bych 5000 poškození. Takový hry jsem zkrátka měl taky a ne úplně málo. Díky tomu, díky té kvalitě toho dělá a skupení, co ten tank má, tak se to opravdu dá. Jo, když vám ten nepřítel ty chyby udělá, tak tady ten tank dokáže potrestat jako asi žádný jiný na svém týru, nebo skoro žádný jiný. V tom je ten tank opravdu silný, ale tady těch chyb až tolik nebylo. A naopak to bylo poměrně náročné. jako třeba teďka tam chybu dělá jejich desítkový Amixko, který je teďka konkrétně tady, jo, tady, ta, tady ten typ mapy je, tady ta mapa je, že není dobrý moc utočit, jo, je to, je, je to takový ten typ mapy, že kdo zautočí, tak prohraje více či méně, To dělá chybu tady e 5 tak bych ji taky rád potrestal a položil jsem mi tady, když jsem trefil, teda mířil spíš do boku věže a položil jsem mi trefit a treknout a spojenci ji trefili a dorazili, takže jsem se asistence, což je úplně super. Jo, dělej kraviny, utočili, umřeli. Je to smutný, ale taková je minimálně polovina map v dnešním World of Tanks a tak musíte pro toho hrát. Tady jsem si říkal, tyjo, tady jsem se vlastně nejždí, na neždí, bych tam chtěl pomoct, tak tady najíždí, tady to eberko, já si schválně tam jsem nechtěl zkusit, chtěl jsem si počkat, až vyjede líp, abych měl jistou ránu. No, abych ho v klidu trefil, teďka tam vyjíždí, tak mu ji tam pošlu, což teda nebylo úplně tak v klidu, ale poslal jsem mu ji tam. A teďka bych ho tam ještě chtěl dorazit, ale minimálně díky tým míráně ho má to naše Eberko na ránu, takže by ho mohl zvlášť dorazit, když dostal teda pěknýho práska hečkem a byl schopný ho dorazit. Tam vidím Tigra, abych ho rád trefil, což se podařilo, probít už to za nepodařilo, což se teda až tak nedivím. A tady jsem viděl, no, jsem chtěl zkusit treknout, což se možná i podařilo, ale no, teďka ho stejně nebudu schopný trefit. No a teďka, co teď? Protože útočí dopředu, mám zkoušený, že za to opět nefunguje. Když tady budu nějak popuždět, tak tady jsou v keřích, nemůžou být někde tady schovaný TDčka, který tam budou. Mají oni nespotýho, vlastně celou linii tu jejich, jo, tady to je celá ta linie těch německých TDček z běžových Ribak, Waffenträger a Grill, jo, všechny tady jsou, takže je dostala pravděpodobný, že minimálně jeden nebo dva z nich tam budou, možná klidně i všichni, když bych čekal, že spíš někdo z nich bude tady. Jo, takže jsem si říkal, že tam opravdu není dobrý útočit a už jsem tam zkoušel, že to není dobrý nápad, ale máme eberko, viděl jsem tam, že tam tak nějak jako popoždí, a máme ho na živo, ho nemají, ale C na druhé tak třeba tam někoho spotne. Skutečně spotnu grill, ale bohužel jsem nebyl případně střílet tady, tam kde byl, což byla moje chyba, tam jsem ho teda trefit mohl. A mohl jsem mít možná o navíc. Teď tam vyjíždí na Waffentrager, ale to jsem teda moc nepochopil a od toho Waffentrager dostal a bohužel umřel. Takže tu výhodu, kterou jsme měli, tak už nemáme. Takže když jsem viděl, že to naše Eberko teda bohužel nic neudělalo a že tam ty téčka skutečně byly a jsou tam dvě. Oni by byly, možná byli schopni dát i na dvě rány za přepokou, že mají oba dva to velký dílo, nebo ten Waffen ten kdo musí mít velký dílo, tak se mi tam fakt nechtělo. A jsem si říkal, no, ale jak dopředu je nesmysl jezdit, ale tady v tom městě to nějaký vypadá takový jako podezřele. Tak pojedu sem do města, třeba mě přátelé si budou myslet, že mají výhodu, takže zautočí, udělaj chybu a to budu schopný potestat jsem se rozhodl, kudy vlastně pojedu. Zase opět, nechci jet tady s tou vlevo, protože bych jel tou uličku vlevo, tak mě tady můžu střílet tady ten grill, jo. Jak říkám, tak křížová pabla je tady na té mapě, to je až nechutný v tom městě, všude skoro, ale to, je, to, je, to, je, to je... proto to nemám rád. Kdyby to město bylo nějaký větší nebo uzavřenější, nebo nebyly tady ty otevření plošiny, tak by to bylo jako mnohem lepší. Nebo kdyby to město bylo třeba na kraji mapy a nedost tam střílet ze všech stran, tak by to bylo fajn, ale tak jak je to, tak se mi to nelíbí. Půl jsem si říkal, že to město je teda takový, dole, možná tam budou tlačit. A z té druhé strany tady mají docela, no to tady tak nějak jako nepřátelé. A to jsem si říkal, že asi nebude úplně dobrý. Protože by tady mohli přijet, mohli by třeba jet studii tak já jsem si řekl, že bych mohl jet někam sem a kdyby jeli tudy, takže je snad objevím. No to celéčko teda asi ne, ale někoho jiného bych třeba objevit mohl. Jo, to je důvod, proč já třeba nechci vyjít tady, tady k tomu. Jo, tady bych sice mohl mít na ně dobrou pozici, no, kdybych ukázal jenom věž a třeba je i pálit, jenže tady bych byl otevřený, mohl by mě tady z boku pálit, tady a já bych ji ani nespotnul přes ty keře, což jsem nechtěl. Jo, to by bylo opravdu blbý. Tak jsem si říkal, já bych tady mohl popojet a zkusit, jestli někoho neobjeví, nebo jestli neobjeví oni mě. No a skutečně mě tady objevili. No, a já si říkám, ty, jak mě tady je jak tam někde to LC tam bude. Nebo někdo jiný, otázka je kde. A ty tady dělám takovou taktiku, že tady pomalu výždím a koukám, jestli se mi, kdy se mi to tady rozsvítí, ten je šestý smysl. Jsem byl rozhodně, a nerozsvítil jsem se, tak jsem si říkal, hm, tak buď už tam někde zajel, nebo jsem udělal tu chybu, aby jsem spotnutý celou dobu. No, tak si tady já se tady zase zajedu a chvilku tady počkám. A uvidím. Jo, tak teďka už bych měl, neměl být to spotnutý, tak tady já se pomou vyjíždím a zkouším to, jestli mě objeví. A možná jsem předtím vyjel moc rychle. A skočí mě objevil. Tak jsem tam zkusil střelit na slepo. Jo, je to takový, že... Jo, jsem to prostě zkusil. Abych viděl, kde tak přibližně to LCčko je. Nebo nemusí, nemusí tam být LCčko, kde je tam ten nepřítel je. Jo, bohužel jsem teda nic. Ale teďka si říkám, že to zkusím znova, abych lépe lokalizoval, kde přesně je. Jo. jedu hodně pomalu. A ještě si trošku budu pozastavit. je furt nic. Furt nic, tak tady asi nebude. Furt nic. Ale tady někde? A, hej, trefil jsem se, nevadí. Ale zkusím to tam poslat znova, třeba tam někde fakt je. No. A, fakt tam byl. Jo, takže se mi podařilo s touhletou metodou ho lokalizovat a zabít kompletně na slepu tady to se dá, tady ta metoda se dá používat i ve více případech. Jo? V okamžiku, kdy máte jen jed, třeba jen výběr z jako jednotlivých keřů, tak je to snažší, jo? třeba nějaký malinovce. Tam se to dá velice dobře používat, tohle ta metoda, a kolikrát jsem ji s úspěchem použil. Tady je to blbý, jo? protože tady nemáte jednotlivé keře, tady máte celou jako linii keřů, takže je fakt těžký a fakt jako vo velký náhodě někoho trefit. Jo, o tom, že ho nemusíte trefit častokrát musíte trefit víckrát. Jo. To je jasně štěstí, že to LC mělo málo života, potom, když jsem se koukal do výsledku, tak už bylo na ránu. Jo, kdyby měl plný život, tak ho, tak ho, asi nikdy nezabil, jo. to bych musel mít ohromný štěstí a on by pravděpodobně pak ujel. Jo, ale teďka se mi podařilo lokalizovat a když byl na ránu, tak ho i dorazit. Což teď tady teďka využívám, že spojenci, toho využili, že jsem jim odemkla ta druhá strana, protože to ocečko bylo ohromná hrozba, že by je spotoval. A já jsem tady teďka překapil SMSA 5 a během chvíle jsem, chyběl, jsem dorazil což bylo fajn. A ty jsem si říkal, hm, vykukovat tady asi úplně nejdobrý, aspoň vidím, kde jsou ty jich terečka, že, ten, že ten rybák není tady, ale je někde tady. Oni teďka neždí na tu CS59, tak jsem si říkal, ha, tak ty jo, tak bych tam mohl taky kouknout a podpořit je, jednou plácnutý párkrát třeba, když teďka dostala pěkně nařezáno. A hned se mi tam plácnu a ona mě překvapila, nespotla, tak mi mě možná za ní řidič, teda velitel nebo něco a aspoň si byl schopný dorazit. Já jsem se tady raději, tady se raději otočím, a říkám si, že bych mohl na, ty nepřátelé na tady najet. A oni mají furt docela do života a jsou hodně nebezpeční, tak jsem si říkal, hele, potřebuju pomoc, počkám, ta T-32 by mohla přijet a pomoct mi. Jo, tady ji požádám o pomoc a vypadá to, že skutečně přijede. Tady v té bitvě jsem si hodněkrát už na začátku a pak i v průběhu říkal, nebo, nebo spíš vzpomněl na slova jednoho youtubera. Okay, patience. All we need to do, we need to wait until they will mess up. Tak tato slovo jsem si často opakoval během této bitvy. Jo, fakt, musím říct, to fakt pomáhá, protože v okamžiku nikdy bych měl třeba ten něco udělat jako blbost, pak si jenom ho slyším v té hlavě a říkám si, ne, ne, Iž teďka jsem trochu, neříkám, že blbost, ale trochu mě tam mě vyděsil ten grill a ta škodovka, a jsem si říkal, že tady třeba najet a to rybáka dorazit. Tady jsem udělal chybu, že jsem se hned neopravil, takže jsem tady teďka musel vyjet a měl jsem smůlu v tom, že se tady objevil ten Waffen Trager a blbě jsem tady najížděl, bych chtěl býš podél toho, uh, podél tady toho baráku, tak na mě nemůže. A ještě jsem měl smůlu v tom, že, že mě ještě treknul, takže mě stihl trefit ten rybák znova a teďka tady někde je furt ta škodovka. Takže tady to byl tady ten moment, když jsem objevil na ty tři tanky kolem mě blízko najednou, v jednu chvíli, tak byl vlastně asi, řekl bych, první taková chyba, co jsem tady ty byty udělal, no minimálně větší, ale nějak jsem z toho vybrousil i díky pár spojencům. A tady už bohužel nebudu schopný nic udělat. A tady máme výsledky. Vidíte, že to jako bitva z hodně výsledků není jako až tak skvělá. Určitě jsem měl mnohem lepší s tím tankem. Jako vůhodně lepší, co skóre. Ale to byly taky kolikrát takový ty bitvy, že jsem se jenom vlastně mi nalezli nepřátelé na opatu a já jsem je ustřível. A těch bitev s tím tankem co s víc než 4000 poškozením i třeba s pěti mám docela dost. A tady to ta by to nebyl ten případ. Ale to jsou častokrát třeba bitvy, určitě většinou nebyly proti desítkám, což je jeden z důvodů, proč to ukazuju, že to by bylo proti desítkám a ne proti stejným nebo nižším týrům. A za druhý, že ta mapa a vůbec celá ta situace byla dost náročná. A častokrát jsem si právě říkal, tu trpělivost, trpělivost, a pak jim to výsledku odměnilo, i když taky konci už jsem neměl tak daleko k tomu, abych umřel. Mě tam ta škodovka nějak šikovně překvapila, tak bych končil. Ale dopadlo to dobře a vlastně jsem měl i druhý nejlepší poškození z našeho týmu a třetí nejlepší poškození celkově a nejvíce zkušeností z této bitvy. Ale co mě asi nejvíc potěšilo, bylo dražení toho LC, který tam se schovalo se svými 126 životy. A myslel jsem, že, že když není spotnutý a je v linii keřů, takže je nezničitelný, ale opak byl pravdou. Takže tady to je, toto je všechno, já jsem gotvi a ciao!